Dneska máme krásný den na Těšínské přehradě. Babička se nám tady opaluje. Matějek má krásnou květinku. No, našel si krásná, je ta květinka. Koupou se pejsci. A je tu nádherně, že Matějku? Mm-hmm. Tu nádherně. Jak to za zeleně všechno, víš, jak to musí být zkrasovat. Pratela Vítej Prima, Marie Gotechová s babičkou. Super.